manévry tohle. Když jsem přivezl ukázat hlaveň z královského tygra. Jo, viděl jsem ji ve videu. Paráda. No. Tak, jako ale ono zase ty tepelný deformace, když šel ty by tomu tanku dali to každopádně. na autentičnosti, ty. Ale já jsem si s těma tepelnýma deformacema maketovýma u převodovky užil docela dost. Ukaž, co jsi to ještě přivez. Ukaž ten lauf, ten jsem si nepodržel. Pořádnej klacek. Žádné péro. Je to nádhera. To je to přiměřené. No, pěkně, pěkně. No a ještě. Když tak tu máme nějaké piva. Ale piva je dost, Ryšo. Piva máme dost. Kolik lidí už se zmýlilo v tomhle. No vypiješ basu. Máš tam basu, badalej kolik? 25. No tak. No pak si můžeš dojít. Záleží, jak Já s tím vzít takhle jako pokebuli. Soutěžili. Dělali takovýhle dělá. Nevím, jestli to byly bramborový dělá, ale nějaký zelí stříleli nebo něco. Jo. No já ale nevím, jestli toho šipojde, protože já jsem to jenom včera se skládal v podstatě na sucho. A nevím, jak dlouho ty převodovky vydrží, než se zase rozsype něco, jo? Tak zase máš svojí origoš. Co? Tohle tak někdo nemá. Co? Převodovky. No, tak to ví, no. jak právě jsou tak origoši, že dlouho nevydrží. Tady jsou ty převodovky. Ono jak je horko, jo? Tak já jsem je už viděl, no. Jak jsi to tam měl? Jo. Ty vole. Já řeknu ti takhle, ve skutečnosti to vypadá daleko líp než na těch videích. Jo, to lidi říkají často, no. A nebo že to vypadá větší. A samozřejmě, jestli to střílí, to je jasné. Malorážko, mám ji tady v kapse. To silnější gumičky. Věž není živá. Tady už není třeba 30 stupňů, to už by mohlo být dobrý. Máš tam ty stůj? Já vidím. Neboj. Ale to by bylo vidět, to by bylo sledný. Ty musíš mít všechno větší, veď?
Ale tak aspoň ten tang, jo. Takže porovnání 1:10 a 1:5,5? Jo. No, tak super, no. I ten královský tygr vypadá proti tomu docela tak jako Tady bude mít zoufale. 75 tohle. Zoufale. Dobře, no. Jenomže já už jsem stiskl 10 kg. Zaměřovači. Tě nepřejel. Jak to tam, Jardo, vypadá? To je vysoká záva. To jsou bahna tohle. Jo, lauf jsem tam někde. Já ho nemám zapojený. Sorry. Si toho nebojíš. To je hodně dobré.